Z malebné vesničky na jihovýchodní Moravě. Dnes si otevřeme kouče, kurně. Špatně. Agenda. To video se nedokážu uvědomit tak rychle. Zdravím vás z malebné vesničky na jihovýchodní Moravě. Dnes si otevřeme agenta a možná i skauty. Uvidíme, co nám padne a chybí nám jeden zápas, abychom dostali 50 gemů. Už se na to velice těším. Jdeme na to. Agent. Je to rare agent. Hráč. Hodnocení 70 až 79. Takže vidíme, že je to Chorvat. Vidíme, vypadá na brankáře. Je to brankář, ano. A já už jsem jenom zvědavý. Je to Dominik Livakovič, hodnocení 75. Což úplně se nehodí, ale já beru všechno. Otevřeme si také skauty. První scout. Nevím, jestli je to úplně dobré. Asi ne. Dobrá. Otevřeme si tady ještě. Už je jedno. No dobré, tak to asi mám jako. Hej, halo! No dobrý, a ještě ten zápas taky odehraješ? Mám hledat zápas. Tak kariéru. Jo. Pak to se stříháme. A to vystřihneme, teďka to, co říkáme, Mám to použít? Co? Mám to použít. Si chceš? Ty si dej 22 rare. Dej si jeden rare, ať ti to vyjde na jeden zápas. Okomentuj si co chceš. Jo, jasně. Okomentuj to. Však jasné. Musíš jako začít, jo? Však jasné. Že teďka mi zavřeme a začni si to. Takže já startuju zápas. The league campaign continues. V lize Can je they to improve třetí their zápas position with a result 15 team ligových lining up in a zápasů. 4-4-2 formation? A And the jediný away gól team na have gone with this formation. a Bornau začíná u taverny, u balónu nahrává na True fair. pravému obránci. Já už presuju Satalino. Adli, Moving down the aktuálně flanks u here. balónu Adli. Van Dijk presuje Taverniera, získá míč. Nahrává dozadu Modrič. Nico González. A teď úplně nechápu, co provedl, Well ale read. to se spraví. Je tu znovu Galese získá balón. Gabriel Souza znovu našel Galeseho. Galese běží po křídle. Moving the ball forward. Zkouší nahrát balón. Nico González, aby ten našel Gabriela Souzu. Gabriel Souza střílí z Here's the dálky, ale shot. Great save from je tu Petrovic. Petrovič, který zasáhl proti této střele. Petrovič rozehrává, ale našel pouze Modriče. Šik získá míč. Byl v offsideu, mně se to nezdá, ale dobře. Diakité rozehrává z vlastní poloviny. Bournemouth má balón. Tady Galese si stihl dojít balónu. Gabriel Souza. Nico González, ale nenašel Patrika Šik, který si z nějakého důvodu nenaběhl. Ale Patrik Šik získal balón, ale nahrál ho Scottovi z nepochopitelného důvodu. Modrič nezískal bohužel. Satalino teď presuje Taverniera, nebo myslím, že to je Tavernier. Van Dijk. Odvrací na rohový kop. Scott rozehrává. Van Dijk nenašel Gabriela Souzu, ale to asi nevadí. Adli. Gabriel Souza nezískal balón, zase to už není vidět, pravdu. Nico González. A dobrý zákrok Nico González. Velice důležité. A dostali jsme gól. Tavernier dává gól. No, není to úplně příjemné. Co to zas bylo? To neposlouchá ta hra. Nico González. Galese má balón. Znovu Nico González. Souza. Gabriel Souza a teď může letět dopředu. Tak toto. Dobře. Trojke. Nahrává na Gabriela Souza, který čeká ve vápně. A z nějakého důvodu minul branku. Já jsem mířil na branku, nevidím. To 56 brankář, tak s tím se asi musí počítat. Máme šanci dostat balón. Nico González ale získá míč. Našel Modriče. Modrič našel Patrika Šika. Nico González už to zase není. Patrik šanci. Patrik Šik. A dává gól na 1-1. Chtěli jsme to do poločasu, velice dobré. To bylo přesně to, co jsme potřebovali. A už jsme zase vyrovnaní s Bournemouthom. Poločas je tady. 45 minut 90 uběhlo.
Jdeme do šatny. Jsme udělat poradu. Asi se hraje na hard, měl bys to vysunout dopředu. Nehrej Souzu na hrotu, posuň tam Gonzálese. Livakoviči dej místo třeba Satalína. Vystřídej to. Čekaj. Co to? Posuň někoho na hrot. A Virgila klidně do zálohy. Jakože tam dal golmana. Místo Gonzálese, ne? Ne. Tož třeba takto. Potřebuješ to hrát ofenzivně. Kruto, pravda? Je to pravda. Tady se natáčí. Co natočíte sami sebe? Máš tam to telefon. Začíná druhý poločas, proběhlo pár střílení, tady vidíme Livakovič, Anang, The signal change has been těšní made. všichni Will it have an všichni do effect? hry. Modrič, Chevalier získá míč. A teď kam to nahrál? Dobře. Jiménez u balónu. Christy. Aha, Anang získal balón. defending there. Je tu Chevalier. Nenašel Šika, což je trochu škoda. Adley with the ball. Gabriel Souza běží, ale nestihl míč. Gale se znovu a tady bude Patrik Šik. Tady měl nabíhat Luka Modrič, který balón získá. Passing the ball Teď jde o to really najít well. Patrika Šika a případně vstřelit gól. Diakite with the challenge. It's an Ale aggressive tackle. faul, výborně, vybojovali jsme přímý kop. The referee has Diakite to do dostal dokonce something žlutou about kartu. it. That was a dreadful challenge. Van Dijk rozhrá přímý kop. Našel Šika a Šik dává na 2-1, výborně, 59. minuta. Patrik Šik. Znovu Šik presuje Trafferta. Kluivert do balónu. Nahrává Scottovi do středu pole. Van Dijk má plné ruce práce, ale Livakovič. No, výborně, Gabriel Souza získal balón. Chevalier. Back to safety. Van Dijk znovu našel Galeseho na pravém obránci. Teď je tu hodně hráčů Bournemouthu, kteří začali, An ale teď expert tackle. bohužel ztrácíme balón. Chevalier Gets it to safety. nenašel Modriče. Van Dijk ještě jenom, Patrik Šik. Modrič nabíhá. Výborně, Modrič Lovely získal balón. passing here. A Patrik Šik se tam uvolňuje, uvidíme, jestli se mu Is tam this a podaří goal? nahrát, ale Modrič jde sám. A je to 3-1, 74. minuta. Výborně zahráno od Luky Modriče, krásná solová akce. My už jsme velice blízko k vítězství, 2 góly Bournemouthu. Seems the To manager už made the snad right call with his nedovolíme. tactics. His team Je are to snaží looking good Gabriel today. Souza získat míč, ale Looks Bournemouth like the teď jsem opposition tady dobrý are Chevalier. trying to get back Našel into the game. Martineze a ten pro jistotu odkává do autu. It's got off the 80. pitch, minuta, missed stále through it. vedeme o 2 góly. A zdá se, že Line bychom for už some měli fresh legs, dosáhnout maybe na the vítězství. players are warming up. Galese teď balón nezíská, ale And this tak má really přidávka takes the Bournemouthu. pressure off the defense. Získat balón. Anangovi, Nico González u Oh, they're balónu. in cruise control now. No, The našel game is Modrič a surely Modrič znovu může letět all sám, wrapped může up. si He's got připsat the ball druhý and he's in gól. full sprint. He's clear. Luka And Modrič. sprinting Je to 4-1, 88. And it's in minuta, už je from hotovo. Modric. That 3 goal góly pro is nestíhají. second of the match. Poslední akce Bournemouthu v zápase. Už nemůžou nic udělat, This že is tento Christie. zápas prohrají. Nico González ještě získá balón. Můžeme They've skutečně won control of the nevadí. ball. Nastavení Galese. Ještě out pro Bournemouth. Played short. Christy na Araucha. Naposledy získáme balón. Co zprávě povedlo Kajlajovi. And there we have it. A Goals je konec, flying in 4-1 today from the winning výhra. team. They'll be celebrating Účel in splněn. style tonight. Hráč zápasu Patrik Šik, dvougólový. He fully deserves to be named Víme, player že of the match. jednoznačně statistiky jsou na naší straně. Mám dát za reklamu 150 coinů. Vem coiny a vem mi hráče na buchtu. 150 coinů za reklamu. Hráče na buchtu. Let him know, sir. 56. Sadio Mane! To se natočí. To se vlastně furt točí. Furt točíme, ale ještě chceme další hráče. Ne, že Dnes počkejte, 61. Soumar. Soumara Ty chci? jsou dražší než Soumara chci? Ještě ten je dražší než To je ten. Senegal, to je Až ten je Senegal. dražší. To jsou... Že vlastně pro... No, to neprodáš, myslím. Prodáš ho. No někdy dávno, teda za dlouho.
Tohoto nechci, to je Mailu Kailu. To je Moula. Tento, 61. Ne, to je Němec, on se jmenuje Úhel. Slime Rewards. Vidíš? Úhel. A Jay. Jo. A Jay je dobrý, toho berem. Nazdar. Ne, to nechcem, no výborně, ty už víš si, jak se to hraje. Ebonoga chci. Kanon, joj, kanona veme. To je hráč pro Arsenal. Zlaté asi. André Frank Zamboanguisa. 50 gemů? Ty si nenechám ujít. V příštím videu dosáhnu tady toho speciálního hráče a otevřu Rivaldo. Mám Valdera. Ty jsi ani neoznámil? Já mám stejně v rezervě. Complete free clean matches, co ten budem dělat? Jejda, kde je ten tým? Kolik hráčů ještě potřebuju? Tak chceš prodat brankáře, ne? Škoda, chceš prodat nějaké brankáře? Jo. Je to tvé. A jenom toho Martinez nebo i Chevaliera chceš vymaxovat. Chevaliera klidně prodá, tak zatím si ho nech do pole. A jako, Lepší jak jo. 50. Prodej nějaké... prodám Maného. Ne, nějaké golmany. No však jo. Nějaké golmany, peterníky. Abych vymaxoval Emiliana Martineze, kterému zbývají jenom už 2 ratingy, musíme mít co nejméně brankářů v týmu, takže musíme je prodat. Prodáme určitě Kalaja 56 Brazílie, dobrý brankář, ale nehodí se. Také je tu Diarra 54, Anang 55, ten také půjde pryč. Dále Pereira, určitě, Souza, Sanev a asi i ale dobré, už máme minimální počet hráčů v týmu, takže nemůžeme prodávat hráče. Satalino tedy unikl odchodu z týmu a také Gos se udržel na lavičce. Nyní máme ještě stále několik brankářů které v týmu, ale ta šance, že něco pro Emiliana Martineze se velmi zvýšila. Každopádně ještě přikoupím pár hráčů do pole, aby Emilian Martinez zůstal z brankářů sám, v případě, aby zůstal jen on a Chevalier. No dobré asi. Konec? Co? No, ještě ne. Tak si rozluč, ještě my odejdeme a ty si dáš rozluč. Možná už je úplný konec, ne? Nějaké epické. Řekni, ať každý jde dělat svůj plán. Takže toto bylo všechno dnes, ale já věřím, že vám toto video dalo nějaké ponaučení do života a doufám, že máte nyní chuť vydat se kurňa, jak to může jíst. Znova! Já však já vím, já přemýšlím, jak to řeknu. Je to jednoduché, jo? Jo. Úplně to nekomplikuj. Jo. Takže dnes to bylo už vše, ale já věřím, že vy půjdete teď dělat svůj plán a uvidím, churňa. Konec. Kurně, rozloučení. Řekni nazdar. Takže už to bylo vše, bylo toho dost, ale bude toho ještě víc. Ale na to si musíte ještě počkat, já věřím, že teď půjdete dělat svůj plán a kurně, já nevím, co říct zas. Říkám, řekni jim nazdar a nazdar. Nazdar! Co vystřihneme? Jak tam je to kurně, tak to odděláme, aby tam dali jen to nazdar. Dobré, vypínáme, ne?